Když začala válka na území protektorátu Čechy a Morava, bylo evidováno asi 6,5 tisíce Romů. Koncem roku 1939 byli nejprve donuceni k usazení, o rok později byly pro ně otevřeny 2 sběrné tábory, v Letech u Písku a v Hodoníně u Kunštátu. Dozorci tu nebyli Němci, ale čeští četníci, kteří se však většinou chovali stejně brutálně. Romové byli nuceni těžce pracovat, trpěli podvýživou a umírali na infekční nemoci. V obou táborech jich zahynulo přes 500, včetně všech dětí, které se tu narodily. S výjimkou asi 300 lidí byli pak všichni protektorátní Romové deportováni do koncentračního tábora v Osvětimi. Tam postupně umírali nebo byli v průběhu roku 1944 zavražděni. Kolik jich celkem zahynulo, se nedá přesně zjistit. Jisté je jen to, že domů se jich po konci války vrátilo jen 583. Z českých a moravských Romů tedy válku přežil sotva 1 ze 7. Celkem pak v Osvětimi a v dalších táborech přišlo o život téměř 500 000 evropských Romů.